Wow, to jako really. My tady jsme u takové jedné hry, která se jmenuje Shakes and Fidget. To je naše království v cechu a doufám, že se vám nevadí, že máme takové království. Počkej, půjč mi to, vlčí mi to půjčí na chvilku, tak. No a tohle jsme já vám pak ukážu vlčí. Jdeme chvilku do hospody, takže střih. Tady jsme v podzemí, jsme tady po trosky gnárku. To nevím, jestli si dáme. Jo, dali jsme si ho hustý. Takže teď bude střih a ukážeme vám vlčího. No počkejte ještě na chvíli. Ještě. No tak vám teda ukážeme vlčího. Takže teď tady jsme na vlčímu. Tak já jdu do hospody. No šel, krásku. Ty pič. No, takže jsme tu v hospodce. To neber, to je blbý. To neber. Ne. Koukni se ještě dolů. Co tam je? Hej. To je blbý. Beru štít. Ale jestli je dobrý ještě vůbec, to potřebujeme zjistit. Vlčí je 102. Jsem ho vyhrál. Ještě beru boj. Je. Beru ještě boj. Beru ještě boj. Beru tebe. Beru tebe. Ujdem to vlastně. My máme Windows 8. Beru. Ne. Já mám nový štít. Podívej se ještě. Podívej se ještě. Ještě jednou dolů. Dej to hodně. Taková beru. No, čau. A teď hrajeme na Windows 7, teda XP. Hele, koukni. 106. Tak, vlčí je velmi dobrý level, ale já jsem viděl. Neboj, nedívte se, že tam bude taková bílá recenze. Hustý, koukni, co jsem vybral. Koukni, co jsem vybral. Nedávej to. Recese tam je proto, no nechci vám to... Hej, co zase tu? To jsem to neviděl. Protože to je se